A co pak to vezeme? Pak to pozná. Má to malý zrcátka, přitom to je docela velká krabice. Design přístrojovky je úplně úžasný. Má to takhle jedno místo, kde sedím, druhý místo je sklopený a třetí místo je tam. No. A co je zajímavý s těma zrcátkama, to je třeba jejich ovládání. To je tady. No a spotřeba. Spotřeba je zajímavá. Ne, zajímavý, no zrovna jsme chytili tady takhle kolonu.